Každá složka integrovaného záchranného systému Olomouckého kraje se několikrát do roka účastní nejrůznějších společných cvičení, které jsou součástí odborné přípravy. Cílem těchto akcí je propojit jejich činnost do jednoho systému a také ověřit jejich připravenost. Před tou přípravou cvičení probíhá několik schůzek, v rámci kterých se všemi partnery projedná ten obsah toho cvičení, téma cvičení a toho, jak jednotlivé složky budou do cvičení zapojeny. Jedním z takových bylo v letošním roce i listopadové cvičení, které proběhlo na letišti ve Vrbátkách na Prostějovsku. Jeho hlavním tématem byla záchrana a příjem velkého počtu osob zraněných při dopravní nehodě. Cvičení autobus bylo připravováno více jak 2 měsíce, proběhlo více jak 5 jednání, v rámci kterých byly dohodnuty zapojení jednotlivých složek. Aby to cvičení připomínalo co nejvíce reálnou situaci, využili jsme i figuranty. Dlouhodobě spolupracujeme s Univerzitou Palackého, se zdravotní fakultou nebo s vyšší odbornou školou zdravotnickou. Dobrý den, mě strašná nehoda, autobus, rána, já mezi Prostějovem a Vrbátkama. Tito studenti mají povědomí o té medicínské stránce, takže jsou schopni věrně reprezentovat jednotlivá zranění a rozehrávat tu situaci směrem k zdravotnické záchranné službě. Jaké zranění simulujete? Já simuluji roztržení jakoby, tváře. Simuluji zranění oka s tím, že jsem narazila hlavou na tyčku. Mám vlastně střepy v obličeji a budu simulovat tady toto zranění. Na líčení máte realistické, jak dlouho trvala příprava? No, příprava na celkově cvičení maskování trvá vždycky dlouho, minimálně nějaký měsíc dopředu, ale celkově času na maskování byly asi 3, 3,5 hodiny. Měli jsme sraz o půlnoci u hasičů na stanici a postupně nás všechny brali, některý poranění trvali díl, některý byli kratší. Do cvičení autobus byly samozřejmě zapojeny další složky integrovaného záchranného systému, nejenom profesionální hasiči, dobrovolní hasiči, zdravotnická záchranná služba, ale i celní správa a městská policie. Samozřejmě policie České republiky ve spolupráci s celní správou zajišťovala ty činnosti, jako by zajišťovala v případě reálné dopravní nehody, ať už je to řízení dopravy v okolí dopravní nehody, uzavření místa zásahu, ale zároveň zajišťovala i identifikaci těch osob, které cestovaly v tom autobuse. V rámci cvičení byla stejně jako při skutečné události zřízena také informační linka, určená pro příbuzné zraněných. Aby ta infolinka byla skutečně vyzkoušena tak jako v reálném provozu, měli jsme i určitou skupinu figurantů, kteří představovali rodinné příslušníky těch zraněných osob. Tito figuranté měli fotografie těchto osob, znali jejich jména, příjmení. Přes informační linku se dozvěděli, kde ten jejich blízký je, v kterém zdravotnickém zařízení. Do cvičení bylo zapojeno více než 140 osob, a to nejen na místě zásahu, ale také například ve štábu Hasičského záchranného sboru Olomouckého kraje, který má na starosti koordinaci při rozsáhlých mimořádných událostech. Sídlí na naší požární stanici v Olomouci je jakýmsi základem pro krizový štáb kraje a v rámci tohoto cvičení jsme si vyzkoušeli i zapojení zaměstnanců krajského úřadu, kteří mají na starosti problematiku zdravotnictví a v případě reálné události by se podíleli i na řešení té mimořádné události, především na koordinaci zapojení jednotlivých zdravotnických zařízení a péče o ty zraněné osoby. Dovolil bych si poděkovat všem složkám integrovaného záchranného systému, které se podílely nejenom na té přípravě, na té realizaci toho cvičení. My samozřejmě potřebujeme určitý čas k tomu, abychom si vyhodnotili ten průběh toho cvičení a identifikovali určité výzvy pro budoucnost, které bychom mohli dělat lépe, a věřím, že každé takové cvičení nás posouvá někde dál, prohlubuje tu spolupráci mezi složkami IZS a je to určitý základ k tomu, abychom mohli poskytovat co nejefektivnější a nejúčinnější systém pomoci občanům Olomouckého kraje.
A na závěr vás ještě zveme ke sledování dokumentu z listopadového cvičení Autobus 2016, který můžete v premiéře vidět na stanici TV Morava v úterý 6. prosince.